Pojďme se zamyslet nad vzájemnou polohou kružnice a přímky. Takže nějakou kružnici si načrtneme a teďka ta přímka může jí buď protínat ve dvou bodech, že takováto přímka má dva společné body. Tento a tento. Že dva společné body. Pak se jí říká sečna. Sečna má s kružnicí dva společné body. No, tečná je přímka, která má s kružnicí jeden společný bod. Takže když si nakreslíme přímku, která by mohla být třeba rovnoběžná, přibližně, s tou původní, tady někde by byla tečna, která má jeden společný bod. Takže jeden společný bod, pak je to tečna. No ale pak taky přímka a kružnice nemusí mít vůbec žádný společný bod samozřejmě, třeba nějaká takováto přímka. No a pak, když nemají žádný společný bod, tak ta přímka bývá označována jako vnější přímka. No a když my jsme tady vlastně to rozlišovali podle počtu vzájemných bodů, takže je jasné, protože my můžeme kružnici vyjádřit algebraicky, že pomocí rovnice, můžeme vyjádřit přímku pomocí rovnice, takže hledáme počet řešení vlastně. A když nalezneme dvě řešení, je to sečna, když jedno řešení je to tečna, a když žádné, je to vnější přímka. Takže aby to zase nebylo tak abstraktní, pojďme se vypočítat jeden příklad, tu kružnici. Kružnici si označíme jako x na druhou, no, kružnici k se označíme jako k a má rovnici x na druhou, obecnou rovnici x na druhou plus y na druhou, méně 4x, méně 5y, méně 1 se rovná 0. A teď ta přímka třeba p, má rovnici 2x, méně y, méně 6 se rovná 0. No a teď jsme se právě z geometrie posunuli do algebry. Řešíme soustavu dvou rovnic dvou neznámých. Nejsnažší způsob je vyjádřit si z té jednodušší rovnice, kde nejsou kvadráty, asi y, že? Protože u y je koeficient minus 1, a dosadit si do rovnice k. Takže pojďme na to. Z této rovnice si tedy vyjádříme y, a to se rovná čemu? Když si y převedeme na druhou stranu, plus y kouknou stranám, dostaneme 2x minus 6. 2x minus 6 je rovno y, že? No a teď si tady tohle y dosadíme do rovnice, do této rovnice. Takže dostáváme x na druhou necháme a teď za y si dosadíme právě tady toto 2x minus 6, takže plus 2x minus 6 jsme si dosadili za y a to celé na druhou. Teď méně 4x a méně 5 y, že ale y zase nahradíme 2x méně 6. Méně 1 se rovná 0, méně 1 se rovná 0 a teď už právě máme jenom jednu neznámou, takže to jsme schopni vyřešit. Pojďme na to. X na druhou plus a roznásobíme závorku. Takže podle vzorce, že 4x na druhou 2 krát 6 krát 2 je 4 krát 6, čili méně 24x plus 36 méně 4x méně 5 roznásobíme tu závorku, takže méně 10x plus 30 méně 1 se rovná 0. No a zase postupně tedy dáme dohromady ty členy, které mají stejný koeficient u x. Takže x na druhou a 4x na druhou máme 5x na druhou, kde pak máme x na prvou méně 24x, méně 4x, méně 10x. Jo? Takže méně 24x, méně 4x je méně 28x a méně 10 je méně 38x. Méně 38x. A teď ty členy kde tedy je absolutní členy 36, 30 a méně 1 je 36 plus 30 je 46 a méně 1 je, tedy 36 plus 30 je 66 a méně 1 je 65. Takže plus 65 je rovno 0. No a určitě jsem někde musel udělat chybu, protože jinak by nám to asi vycházelo lépe. Máme 5x na druhou méně 38x plus 65. Asi ne, ať počítám, tak to vypadá, že je to správně. Ono je to sice nic moc, ale nevadí, pojďme spočítat diskriminant. Takže diskriminant. Doufal jsem, že se nám tedy, že to bude nějak pokrátit, nejde, že? Protože 38 není dělat na 5, ale tak nemusí vždycky být. Takže diskriminant je roven 38 na druhou minus 4 krát 5 krát 65. No a toto už bez kalkulačky nevypočítáme, takže
Takže potřebujeme kalkulačku. Tak. Zaplněte si důvěryhodnou kalkulačku a jdeme na to. A. Takže to bude nějak, aby to nezavazovalo, abyste to zároveň viděli, bude trochu problém. Nicméně to půjde. Takže. Tak. Tak. Teď by to mělo být vidět. 38 na druhou. 38 na druhou. A méně 4 krát 5 krát 65. Výsledek je 144, což je náhodou 12 na druhou, že? Když odmocníme, pokud si to nepamatujete, tady někde druhá odmocnina, ani to nevypadá. Musíme asi použít, tady máme druhou odmocninu. Takže je to 12 samozřejmě. Takže 12. Diskriminant je roven 12, bezva. Čemu je tedy rovno x1, x2? No, méně b je 38, teď plus minus 12, lomeno 2a, což je 10. No a teď tedy můžeme vypočítat ty dva body, které tady tyhle ty dva body, tenhle a tenhle, ale ono vlastně, pokud máme určitě jenom vzájemnou polohu, tak když má dva body, což evidentně má, protože aby neměl, tak diskriminant musel být roven nule. Pokud je diskriminant větší než nule, což je, tak jsou dvě řešení, že? To víte, pokud je diskriminant větší než nule, vede to ke dvě řešení. No a když jsou dvě řešení, tak to znamená, že jsou dva body, což je ten případ, což je tady tento případ, že se jedná o sečnu. Čili výsledek by byl, že přímka P je tečnou kružnice K. Mohli bychom ty dva body dopočítat, už by to nebyl takový problém. Já dopočítávat nebudu, jenom to naznačím. Máte x1, 2, že vede to ke dvěma různým bodům, jednou přičtete 12, jednou odečtete 12. Když přičtete, vyjde to docela pěkně, když odečtete, už to tak pěkný nebude, ale tak nějaké trochu desetinná čísla tam budou. Y dopočítáte, jak jsme si vyjadřovali, y se rovná 2x minus 6. Takže dosadíte tam to vypočtené x, vyjde vám y a dostanete právě dva body. Takže není problém ty průsečíky, přímky a kružnice zjistit.